Ahoj, já vás všechny zdravím, vítejte zpět na kanálu. Dneska se nacházím na hradu Butler Castle v Irsku. Budeme si to teďka projít trošku, podívat se dovnitř. Budeme si to zkusit projít, uvidíme a zkusíme tady K2 detektor, zkusím tady tu aplikaci, uvidíme, jestli tady doteď se drží paranormální aktivita, uvidíme, s kým se spojíme. Takže všem děkuji, užijte si video, děkuji za podporu, dejte lajky, dejte komentáře, podporujte náš kanál a bude takovýhle lokací víc. Mějte se hezky, čau. Takže jdeme se na to podívat. Tak jo lidi, zapl jsem tuhle aplikaci, uvidíme, co nám tahle aplikace dokáže povědět. Uvidíme, jestli se dokáže s někým spojit, nebo co nám to tady poví. Jen se také projít a uvidíme. Chtěl bych se zeptat, je tu někdo se mnou? Je tu někdo z tohohle hradu, kdo tady kdysi bydlel? Můžeš se mnou promluvit přes tuhle aplikaci, co mám teďka držím v ruce, prosím. Byl jsem věřící. Takže první slovo přišlo, byl jsem věřící, děkuji za komunikaci. Můžeš nám ještě zodpovědět víc, dát nám víc odpovědí? Můžeš nám třeba říct jméno, kdo jsi byl a tak dále? Pokud chceš, můžeš přes tuhletu aplikaci komunikovat. Děkuji za to. Jak lidi vidíte teďka přede mnou, vidíte, že ten hrad, tady ta strana je opravdu už v hodně špatným stavu. Do mě schodit pro jistotu radši chodit nebudu, protože nevidíš, že to i dokonce padá. Další odpověď přišla, nehraju. Tak uvidíme. Jak kdybyste chtěli, tak na našem Instagramu budete mít fotky tady s... Ronald. Aha, přišla další odpověď, jméno Ronald. Já tě zdravím, Ronalde, já jsem Joe. Děkuji za komunikaci s tebou. Ty jsi, Ronalde, na tomhletom hradu, kdy jsi bydlel? Já jsem teďka zapl K2 detektor, tak uvidíme, jestli se tady něco povede, nějaký spojení nebo něco takového. Dovnitř fakt chodit nebudu teďka, jo. Můžu poprosit, je tu někdo se mnou, kdo by se mnou chtěl spojit přes tenhle ten přístroj, co mám teďka před sebou. Mé jméno je Joe, neublíží vám to, tak můžete klidně přijít k tomu. Ano, děkuju. A můžeš to prosím tě rozsvítit do větších barev, šlo by to? Nějaká komunikace malá tady je, tak uvidíme. Lidi, teď jsem zapl vlastně to komunikační přístroj a K2 jsem tam dal takhle. Děti si hrají. Děti si hrají, přišla odpověď. Děkuji za odpověď. A můžeš přistoupit tamhle k tomu přístroji, co teďka je tam opřený, a zablikat mi. Dát mi najevo, že tu se mnou jsi. Uvidíme, co přijde za odpovědi. Můžete přistoupit ke mně blíž? A dát mi nějaké odpovědi? Říkám pravdu. Říká pravdu, přišla odpověď. Dobře, děkuju. A můžeš mi říct jméno, kdo tu se mnou je? Jsem se lek.
A řekneš mi, kdo tady se mnou je? Můžeš udělat nějaký zvuk nebo něco podobného? Oldry? Oldry. Nevím, uvidíme. Můžeš udělat nějaký zvuk? Teď se půjdeme podívat trošku dál. Tady ještě se dá vstoupit tady z té druhé strany, tak se tam půjdeme podívat a uvidíme. Tak jsme tady. Takhle to za mnou. Tak můžeme zkusit se tam podívat a uvidíme. Guys, teď jsem vlezl dovnitř na chvilku takhle jenom, aby to bylo vidět. Je tu někdo se mnou, kdo by se mnou chtěl promluvit? Můžu přistoupit ke mně a dát mi znamení? Ano, něco tady je. Můžeš mi ještě jedno probliknout? Můžeš mi dát znovu najeve. Něco tu je. Super. Jsi rád, že tady jsem? Můžeš mi probliknout? Děkuji za odpověď. Jo. Tady něco u mě je. Můžeš ještě jedno probliknout? Ano, teďka to bude vidět. Nevím, co tohle to přesně je, ale jasně tady nějaká mříž. To bude nějaký vstup do toho hradu, to bude vidět. No, je to nádhera. No, tady taky nějaký vstup, okno nade mnou. No nádhera. Já jsem teďka zkusil ještě zapnout komunikátora a uvidíme, co nám to se povede říct. Můžeš mi říct, kdo tady se mnou teďka je v tuhle chvíli? Mé jméno je Joe, já tě zdravím, můžeš přijít ke mně k tomu přístroji a promluvit. Řekneš mi, kdo jsi? Jsi rád, že tu jsem? Můžeš se mnou komunikovat? Jste rád, že tu jsem za vámi a přišel jsem za vámi komunikovat? Můžeš na mě promluvit? Řekneš mi, kdo jsi? Nepřišel jsem ti ublížit, přišel jsem za vámi v míru. Můžeš udělat nějaký zvuk? Nebo se mnou začít komunikovat?
Můžeš se nějakým způsobem projevit? Dát mi znamen, že tu jsi? Klepání. Klepání, výborně. Děkuju. Můžeš teda to, můžeš zaklepat? To ptastvo docela pěkně blázní. Můžeš zaklepat? Můžeš zaklepat? Můžeš udělat nějaký zvuk, projevit se? Ale cítím, jako kdyby to ze mě si bral energii. Opravdu jo. Může se mi nějak projevit? Dát mi znamení? Jsi rád, že tu jsem? Mám takový pocit tamhle z tohohle místa. A tam už dál nemůžu. Projevíš se? Dáš mi znamení? Jsi rád, že tu jsem? Můžeš se mnou komunikovat? To je vstup do hradu, no, tady to. Tam vstupovat nebudu, ale tady to, tady to. Já radši vstupovat nebudu. Může se nějakým způsobem projevit, dát mi znamení? Uděláš nějaký zvuk? Můžeš zaklepat tedy? Můžeš se projevit klepáním? Jako kdybych slyšel kroky vepředu, ale těžko říct. Dobře, může se mi projevit na tenhle přístroj, co teďka držím vepředu? Dát mi znamení, že tu se mnou jsi. Můžeš k tomu přístroji přistoupit a zablikat mi, dát mi najevo? Děkuju. Můžeš to ještě jednou zopakovat, prosím? Zopakuješ to ještě jednou? Děkuju. Jak vidíte, vypadá to, že to komunikuje. Ale jo. Jsem slyšel teďka nějaký divný zvuk. Ale opravdu. Můžete zvuk zopakovat? Zopakuješ ten zvuk, co jsi teďka vydal? Nebo můžeš přijít tomu přístroji a zablikat mi? Dáš mi najevo, že to se mnou stále jsi?